Čau, tady Honza. Právě jsme tady s Adamem a Tomášem Radlický a dějí se dost hustý věci. Dneska vám ukážu, na co se můžete těšit. Právě nám ze City Bikeu přivezli 10 nových kol a z bajkáče dalších 5 nových kol. To, co vidíte za mnou, tamhle, co nakládají kluci, to je dalších 10 kol, který putují do City Bikes na repasy. A teď si můžeme ukázat, jaký jsou tyhle nový mazelové. Adame, ukáž mi, co všechno to kolo umí. Všechno. Umí to. Má nastavitelný sedlo na rychlou pínák, takže můžete klidně si nastavit výšku sedla podle toho, jaká vám vyhovuje. Samozřejmě jsou blatníky, kryt řetězu, single speed s krásným vyváženým převodem, indukční světla značky Relight, který blikají a dokonce i když zastavíte, tak blikají dál. Bezpečnostní matice proti ukradení kol. Pořádný stojánky, který zaručují, že to kolo bude stát i na nerovném povrchu. Pevný šlapky a 4hranný kryky. Brzdy, který brzdějí. Košíky jsou samozřejmostí. Stejně tak zvonky, pořádný představce. A přední Relight samozřejmě taky. Takových mazelů máme teďka nových 10 a hnedka dneska poputujou do ulice. A pak je tady dalších 5 kol, který nám zrekonstruoval pražský Bajkazil. Jsou to všechno horský kola, pánský nebo dámský. Vyznačují se tím, že mají V-brzdy, který skvěle brzdějí. Samozřejmě košíky, stojánky. Stejně tak nastavitelný sedla, který nejdou vytáhnout úplně, protože jsou jištěný proti krádeži naším skvělým protikrádežovým systémem. A samozřejmě blatníky plus dostanou i relighty. A těch je 5. Takže během dneška do ulice putuje další pořádná várka růžových krásek. Mimochodem, 5 kol od Bajkazilu se bude jmenovat podle postav Star Wars a těchhle z těch 10 kol se bude jmenovat podle řek. Takže když budete hledat na mapě kolo, podle jména můžete poznat, co to je vlastně za kolo. Pokud je to Star Wars postava, je od Bajkazilu. Pokud je to název amerického města nebo nějaký řeky, jak je to od City Bikes. Pokud je to nějaký filozof nebo matematik, nebo vědec, nebo fyzik, je to pravděpodobně koloběžka. A co vy, jak byste chtěli, aby se jmenovalo kolo podle vás? Napište nám do komentářů nebo do zpráv. Třeba vymyslíme další várku kol podle vašich jmen. Mějte se, čau.